Tak vidíte, i tuto se staví. Toto je už dokončená táto budova oproti nám. Aj toto je to dokončené už. To jsou všechno nové budovy. Hodně budov se to teďkom dělá. Jenom nevím pro koho, no. Nevím, pro koho to bude. To jsou všude takovéhle malé krámečky, kde si můžete dobít i telefon, kartu na elektriku, na plyn kartu si můžete všechno dobít. Takže je tu. Tam se taky staví, vidíte, to je nová budova. Takže takhle. Teďkom právě, co jsem vám dělal včera video, to jsme šli směrem na Gayson Beach a toto je zase na tu opačnou stranu, kde jsem vzpomínal ten hotel Hilton a kde je Carrefour City Center. Říkám, všude se staví, všude. Jsou egyptskí mafiáni. Odpočívají. To už tam je hlavní silnice. No, tam asi neprojdeme, tam je zase už vysypaný písek. Uvidíme, no. Říkám, všude se staví, všude. To budou nové budovy, všechno. Uvidíme, možná, že projdeme. No. Toto jsem měl v Čechách. Musíme asi odsaď. Toto je i cement, toto taky budou stavět. Říkám. To, co vidíte, ty fialové káble, tak to je internet. To je společnosti Wi internet. Toto je taky krám. Říkám, všude jsou krámy a lékárny. Lékárny a krámy. Plášokran. No, všechno obnovují. Toto bude nějaký obchůdek zase. A toto je to Storia del Mare. Toto je obrovský rezort, hodně obrovský rezort, ale to, co jsem slyšel na internetu od našich jakoby realitních makléřů, no tak ta cena, dobré, oni za to nemohou. Tam developer řekne cenu a oni to musí říct tak. Ale za 280 000 euro, to je hodně přehnaný. Totiž na El Gune, tam koupíte vilu s vlastním bazénem, záhradkou a tak dále. To... No. No a tu je oný už hotel Hilton a za tým je Carrefour. Nákupní středisko.
Toto je nová budova. Teď se to dostavilo a teďko už tuto přízemí dělají, to stále nechávají volné přízemí. Protože tam potom oni si udělají nějaký krámy, obchody, buď potraviny, nebo takhle, jako vidíte, botasky tu prodávají. To si někdo každý, tak jaký podnikatel si to pronajme. Na tuto oproti je Hilton. Hilton hotel. Taký obrovský rezort. Hodně obrovský rezort. A to je u nás všechno v Dáru. No a tu je oný, City Center. Carrefour. V lékárně, jo, v lékárnách to je tak, že tu si sežnete léky i na vysoký krevní tlak, na štítnou žlázu, antibiotika bez lékařského předpisu. Nemusíte mít lékařský předpis. No a to je City Center. Takže takto to vypadá. Carrefour. Tam jsou policajti okolo, tam to musím vypnout kameru, protože oni to nemají rádi, to se to nesmí. Takže na chvíli vypnu kameru. A tam před námi je mešita. Ta věž, co vidíte tam přede mnou. Teď to točím na telefon, proto si to nemůžu na seba nastavit, protože tento telefon se nedá přepnout. Jenom když zastavím celé video. Takže toto už hodně dlouho stojí takhle. Láš okra. Tu se zeptají obyčajné řidiči, si nechceš odvést. A chudáci chtějí si vydělat i oni, no. To jsou auta k půjčení, za půjčení, ja. For rent. Takže tak. Tu jde do protisměru, proto nevadí jim to. Je ta mešita. I toto obnovili, mešitu teda teďkom dělají. To přístavba. Ještě takto po cestě ještě prodávají chleby. Prostě to je, říkám, to je jejich mentalita, jejich styl života. To nemůže nikdo odsoudit. To jsou ty mikrobasy. To nemůže nikdo odsoudit, protože oni se v tom narodili a oni si myslí, že my jsme divní. No. To je to samé. Oni si taky myslí o nás, že jsme divní. Další krám.
To je džusárňa. No a tu je zeleninár. Zelenina, ovoce. Ale ja sa ich zeptám, že cokoliv stojí, pretože všetkým, čo byli tu lidi, čo měli, tak měli dobré ceny. A už tam majú. Rajčata majú za 25. To je hodně, ne? Takto stojí auta. Jim to je jedno, že tu se otáčejí. Oni prostě zastaví tam, kde jim to vyhovuje a prostě stojí. Co už no. Lada 2107. A přitom včera byla nehoda na Sheratonu. Tam buď auto nebo motorka, nevím, srazilo ženskou, Arabku. Tak kvůli tomu se ani nemohli, protože už jsme byli na skútru, na kausru a dost dlouho trvala cesta. Takto. Toto kdyby viděli naši policajti, by si podřezávali, by si žili. Normálně. Takže kdybyste se jednou rozhodli, že sem přijedete žít, tak víte, kde máte nakoupit. Tu určitě v těchto uličkách jsou levnější věci. Prodávají všechno. Všechno prodají. Další krám. Tu hodně převládají motorky nebo skútry, protože jsou levnější. Tu auta jsou velmi drahé. Velmi drahé jsou tu auta, nevím proč. I použitý auta. To, co byste dali tu za použité auto, tak v Čechách byste koupili už skoro nové auto. Týmto odůvodnili, že benzín je levný. No tak, ale i do skútra je levný benzín. Alebo do motorky, tak tam proč jenom auta zvedli? Ako by cenu aut. حاضر خلاص قدام معانا ساعة كده بالظبط وهرد عليك يا باشا. ايوه. Tu je ten obchod. To sme kupovali. To je.
A říkám, vidíte, nemáte sa čeho bát. A ne, že za to, že ještě je světlo. To nevadí, že je světlo. I ve tmě. Tu vám nikdo nic neudělá. To spíš v Evropě, tam v Čechách, to bych se bál v noci chodit sám. To jo. Hello. Oni teď se zabouzají a teď oni začnou žít. Až do rána. Do 2:30, do 3 hodin. Přes den je moc tu nevidíte. Oni tak otevírají i krámy, tu v těch vedlejších uličkách. Okolo 4 hodin, 4:30, tak. Malé dítě vepředu na motorce. No samozřejmě to proto, aby to nespadlo, no. Ale toto, kdyby viděli, říkám, naši policajti, tak ten dotyčný řidič, ten by měl asi hodně velké problémy. Asi jo. Asi určitě, ne, že asi. Ale tuto je to takový, no. Říkám, oni v tom vyrůstali, oni to takto mají zafixovaný, zakódovaný od malička, takže není se na čem divit. Je to prostě tak, no. Je to tak. Ano. No. No. Hello. Yeah, me? Czech Republic. Czech. Jo. Jsou i ty děti unavený, tam leží. Jo. Nějaká myš. Asi jo. Jo. Tak oni mají všude myšity. Nevím sice na co, ale to všechno nemusím vědět. Protože vyjdu z mešity a oklamu turistů. Já nevím, co si myslí, že tam se očistí a pak mohou potom už ojebávat dál. 5krát to dělají za den a myslí si, že to je potom odpuštěno. A asi tak, nevím. No, pojď. Hello. Jo. Tak asi tolik, protože zase to bude dlouhý video. A říkám, já ještě tolik odběratelů nemám, protože záleží to i na tom. A tu v Egyptě je internet, řeknu tak, jak je, to katastrofální, no. To je katastrofální. Pomalý. A tak, tam je koník.
I tu se bude stavět, a tam se staví. Všude se staví, všude. No uvidíme, co z toho bude. Ja nevím, tolik budov, ale pro koho? Pro koho člověče? Však toto... Já nevím, alebo počítají z tolika Evropanma, že sem přijedou, protože Arabové na toto peníze nemají. To je blbost. Uvidíme, no, nechme se překvapit. Takže takto. Dneska je 22. června. Říkám, pokud toto video zpracuju, to bude až zítra, někdy dopoledne. To je další, oni už. To se taky bude stavět. To je spousta budov. No, já nevím, no. Jo. Oni to umí udělat jakoby zvenčí a tak. Oni se s tím pohrajou, toto by to naši nedokázali, takéto věci udělat. Ale neumí to dokončit do úplnej finálnej verzi. Prostě na to kašlou, no. Lajdáci jsou. Jsou to lajdáci. Tam to je hotel King Tut. A tuto blízko je jukebox, tam prodávajú alkohol, dá sa tam dát i pivo, i tvrdý alkohol. Takže tak. No, vidíme proti slnku, takže to pomaly ukončím na dnešek. Takže zítra pojedu možná na Kaufser a tam ještě udělám něco, postříhám ty videa a potom to pustím na YouTube. Říkám, jako jedině nakupovat tu, v těchto uličkách, protože tu je všechno levné. Jakmile pojedete tam, kde je to, kde jsou rezorty a tam, kde jsou ty vedle rezortu, ty krámy, tam je všechno drahý. Samozřejmě. To už jsou tam pomalu takové ceny jako v Evropě. No. Stále se vyplatí do těchto bočných uliček zajíst a všechno tam nakoupit. Od krému, léku, cigarety, prostě všechno. Tak tu vidíš, všude je novostavba. To nepokopíš toto. Jo, říkám, za chvíli to bude jako na Sheratonu. Jo. Tu jsou zábavný park pro děti, tam z druhé strany. A tak aspoň mají nějakou radost. Říkám, oni za to nemůžou chudáci. Oni se takhle narodili s touhle povahou, toto viděli od rodičů a prostě nemůžete od nich očekávat
ja nevím, Bůh ví co. Prostě oni v tomto vyrůstali. Nic jiného neviděli. No. Já je de facto i chápu, protože snaží se uživit tak, jak se, tak, tak jako umí. Tak by som to řekl. Snaží se. A či to už potom když je ten turista, tak to už bohužel, když na to naletí, tak proto říkám, že když řeknou nějakou cenu, tak treba říct, že ne. Žít si tu radšej žít míň, aby i jeho to naštvalo. A pak on řekne tu cenu, určitě co jste chtěli vy. Stejně. No, takže... Takže tak. Takhle umývají auta ručně. Nevím sice na co, když je to velká prašnost. V celém Egyptě to je tak. Velká prašnost. To do rána bude mít stejně zaprášený. Ale oni umývají i normálně i pneumatiky. Normálně umývají pneumatiky kola na autách. Toto je jejich místná kavárna, arabská kavárna. Byli jsme už tu párkrát. No. No a teď už se vracíme zase zpátky, odkud jsme přišli. Takže malá procházka. A přitom jsem vás zavedl. Aspoň jsem vám ukázal kousek jiné části Daharu. Říkám, když pojedete na Sheraton někde, lépe se vyplatí sem přijet, buď s Uberem, alebo to taxík, ne, ty taxikáry, ne, to co vidíte, to ne, to jsou zloději, to ne. Raději si stáhnout aplikaci Ubera, anebo iDriver a zadáte Dahar a tu někde u Carrefouru, například Carrefour a potom od Carrefouru je táto ulička, asi tak 5 minut, no? Ani ne, pěšky. No, říkám, a tu všechno najdete, všechno. Pojedeš do Zelenice? لا شكرا. Takúto poštu tam máme, tá zelená búdka. A pritom Hurgáda má nejak skoro 300 000 obyvateľov. A takéto pošty sú tu.
Haló? Co? To je 95. Počkej, zeptám sa. How much? Mango, Mango, how much? $2 kilogram. ده 95. No, 95. لا 95. 95. Už je $2. Hej. On si nepočítal, že ja znám arabské čísla. Schválně jsem se ho zeptal. Jo. Proto říkám, že... Oni s tím takhle, ale škoda, že jich není víc jako my. Jo. Nechceš po ovoce? Můžeme. To už do prdele tady si. Salam alaikum. مش حلوة منك ما تكون حد وتغورني بجنونك ما ترجع لي يا حبيبي Aha, já se zeptám, počkej. Please, what is it? Strawberry? Je, no, říkám. Je to je jahoda. Já odtedy, když jsem měl problémy se žaludkem, tak já nechci ani vidět jahodu. Je jich hodně, no. Je. Velkou nesnášení. A, Všem se schovávají peníze. jo. Malé děcko na velké motorce. Mikrobasy, oni všade zastavia, všude. A když jim řeknete, že chcete stát, tak toto je nejlevnější doprava, nejlevnější. Ale dlouho mu trvá, protože na každých 100 metrech zastaví, 100-150 metrech. Tam, kde mu řeknou, že stop, tak zastane. No je to tak, no. Takže toľko z dnešního dne. No, toto sú už takový rozbombardovanejší domy. Ale si žijú, no. Žijú si a asi sú i spokojní. Nemají toho moc, ale oni neznají tú hoňku, co my. Je honba za penězma a to když dělají, tak sú to jenom tak plážo. Ne jako u nás, že máme určené přestávky a pak už makat furt, až do druhé přestávky. To oni by chcípli, kdyby tak museli dělat. Tu sú policajti, musím zase vypnúť kameru. Ja si myslím, že dneska bude to jenom takové krátké video, ale když tyto videa, když postříhám, tak z toho bude zase nějakých 50 minutové video. No nic, no.
No a práve odsaď, když pojedete stále rovne, tak vyjedete u toho Gayson Beach, čo som vám minule dával video. Stále rovne, zablúdiť sa nedá. Odsaď to môže byť tak, ja neviem, odsaď od tohto city centra to môže byť tak, ja neviem, 450 metrov, ten Gayson Beach. Takto si vysedávajú, vidíte. Nestresujú sa vôbec, oni to neznají, co my. Oni to ani neřeší, protože proste ne. Oni mají i důchod minimální, co oni dostávajú, a to i ne každý dostává důchod. Ja som byl z toho šoku. Oni dostávajú nejakých maximálne 2000 liber, což je... Si predstavte, že 2000 liber, to není ani tisícovka teď. Ani 1000 korun to není. No. Takže oni to mají tak. Ale říkám, Európané ešte sa tu stále vyžije, Európan vyžije. I z jedného dôchodu. Z jedného dôchodu sa dá vyžiť. Krásne. Ale říkám, pro ne je to masakr. Pro ne je to masakr. Takže asi tak, no. Tak dneska to asi už zapíchnu, protože to bude stejně dlouhé video. A říkám, a pokud nemám tolik sledovatelů, tak mi to jede strašně pomalu, i to nahrávání na ten YouTube, protože se to počítá i to všechno. Proto vás žádám, že dejte odběr. Proto říkám, že dajte odběr. Vás to nic nestojí. Já vím, že se opakuju jak pokazený gramofon, ale vás to nic nestojí, maximálně vám to ubere ze života asi 2-3 vteřiny, nic víc. A mně to pomůže i s tím, že pak mohu na YouTube, když dosáhnu těch 5000, alespoň těch 5000 sledovatelů, tak potom už můžu i rychleji ty videa tam dávat a tak dál. Vyžít se z toho nedá, to ani nechci, ne, proto to dělám, protože to je hovadina, když to někdo tvrdí. Tam by to musel být hodně sledujících, hodně. Hafo sledujících. Možná 100 000. Abych já z toho měl něco, abych z toho mohl žít. Tak myslím. Aby mě to živilo, tak. Aby mě to živilo. Takže říkám, ten odběr vás nezabije. Protože když vidím, že kolik bylo to slednutí, tam bylo naposled 130, zatím je 130 a já mám 57 odběratelů. No tak. Cože? Že jsou tam ty hromady. No a říkám, toto Storia del Mare, tak toto mě hodně překvapilo, hodně. Jakoby cenově. Aj toto je, vidíte. Ale toto mě hodně překvapilo, hodně. Toto je hodně drahý. Je to obrovský, tam může být asi, podle mýho odhadu, tam může být tak, no, 500 pokojů určitě, minimálně 500 pokojů.
To je minimum. Toto je Tibaroze. I tu jsme byli. Takže kamarádi, toto je všechno. Bože můj, pokud ja to spracujú, toto video a dám to dokupy, no, nevím. Možná mi to sežere celý internet, co mám doma. Tak jo, tak se mějte krásně, opatrujte se, dávajte na seba pozor a já se vám ozvu. See you v hotel.